Tak, vítajte pri diskusii portálu Euraktiv Slovensko vo formáte Euraktiv Host, v ktorom sa dnes budeme zhovárať s veľvyslancom Českej republiky pri NATO v Bruseli Jakubom Landovským. Vítajte. Dobré odpoledne z Bruselu. Moje meno je Lucia Jar, som zastupujúca šéfredaktorkou portálu Euraktiv Slovensko, kde teda primárne pokrývam témy obrany a zahraničnej politiky, ale som veľmi rada, že sa aj vďaka podpore divízie verejnej diplomacie Severoatlantickej aliancie môžeme takto zhovárať, síce online, ale o to interaktívnejšie. A ďakujeme aj všetkým, ktorí nás sledujú online, na sociálnych sieťach alebo na našom webe a tiež prípadne zo záznamu, respektíve nás počúvajú ako podcast. Ak by ste chceli s otázkami do diskusie prispieť a zapojiť sa, čo samozrejme platí pre tých live účastníkov a účastníčky, tak nám ich pokojne napíšte do komentára na Facebooku a ja sa ich teda pokúsim zapojiť do diskusie. Dnes s pánom veľvyslancom máme na programe veľa tém, preberieme samozrejme aktuálne témy transatlantickej bezpečnosti, vrátane implementácie výsledkov zo summitu vo Vilniuse, špeciálne teda aj relevantné pre Slovensko a pre Českú republiku. Pozrieme sa aj na ďalšiu vojenskú pomoc Ukrajine. Zo strany Prahy vidíme, ako to bude so Slovenskom. Detailnejšie tiež sa pozrieme na české zapojenie do ochrany východného krídla, najmä teda české pôsobenie na Slovensku a dotkneme sa aj noviniek v oblasti spolupráce štátu s českým obranným priemyslom v súvislosti aj s vojnou na Ukrajine a prezbrojovaním, ktoré môžu byť teoreticky aj námetom pre Slovensko. Pán veľvyslanec, máme teda veľa tém. Ďakujem ešte raz, že ste sa pripojili a že ste prijali naše pozvanie a idem teda hneď na to. Začnem možno trošku neformálnejšie, ale ono to tak formálne skončí. Vaše pôsobenie v kresle veľvyslanca v Bruseli prechádzalo, vlastne máte už za sebou alebo reprezentujete už druhú vládu. Čo si podobné sa v podstate stane aj vášmu naprotivkovi, slovenskému veľvyslancovi Petrovi Bátorovi, ktorý teda si už vyskúšal aj viacerých premiérov, no línia sa trošku asi mení. Dnes sme z úst slovenského premiéra sa dozvedeli, že teda Slovensko bude za nulovú vojenskú pomoc Ukrajine, čo je teda zásadná zmena v postoji Slovenska. Dá sa pre veľvyslanca zvládnuť takýto prechod? Tak to, že tady sedím s vámi a že v NATO reprezentuji Českou republiku již pátým rokem, je živoucím důkazem toho, že se to dá. Já jenom musím vzpomenout na to původní období, nám se měnila vláda, měnil se i pan prezident pro Českou republiku a myslím, že i pro Slovensko je role prezidenta vůči NATO velmi důležitá, neboť hlavy států za naše dvě země se účastní summitu Severoatlantické aliance a u nás měříme čas skutečně od summitu do summitu. Tak jenom, jak se to dá přežít, ta změna vlády. Já jsem měl v podstatě docela jednotné zadání už od Vrbětic, to znamená od útoku Rusů na naše muniční sklady, při kterém zahynul český občan a druhý byl vážně zraněný. A od té doby, co tato věc vyšla najevo, což už je poměrně dávno, tak se moje zahraničně politické zadání spíše stabilizuje a nemění. Teď samozřejmě s novým panem prezidentem Petrem Pavlem zde přichází určitá odbornost, protože on byl předsedou vojenského výboru, na to dobře zná. Takže u mě ten rozdíl mezi vládami nebyl až tak výrazný. A role velvyslance je právě někdy složitá v tom, že jeho slovo samotné nic neznamená. Důležité je, že tím slovem stojí vůle té konkrétní země, jinak to slovo je prázdné. A já jsem měl to štěstí, že moje slovo se slučovalo s tím, co chce moje vláda po celou dobu mého působení tady. No určite sa ešte povenujeme aj teda vojenskej pomoci Ukrajine, aj to, že aká môže byť ďalšia spolupráca medzi Českom a Slovenskom, ak sú možno tie politiky trochu inak nastavené, ale začnem tým summitom, lebo to je taká veľká téma, ktorú my pokrývame v podstate celý čas, samozrejme už máme niekoľko mesiacov po samite, ale je to predsa len taká tá najdôležitejšia vec, ktorá sa v tom roku udeje. Aj vy ste spomínali, že to je od samitu do samitu. No a z tých najzásadnejších milníkov, na ktorých sa teda spojenci dohodli, bolo teda viacero, ale to také najdôležitejšie špeciálne pre Slovensko bolo posilnenie teda východného krídla. Čo najvýznamnejšie možno pre Českú republiku priniesol práve samit?
Já jsem opravdu moc rád, že to zmiňujete a my jsme měli možnost se i v Bruselu potkat. Ne pro všechny země a média a think tanky bylo to hlavní to, co říkáte vy, to znamená posílení kolektivní obrany zejména na východním křídle. Často rezonoval vztah NATO-Ukrajina a spousta jiných témat, ale já si myslím, že to, co jste vy zmínila v té otázce, je skutečně to úplně nejzásadnější. Já mám rád jasná čísla, já mám rád fakta a proto bych tu otázku o tom, jak je to důležité, podpořil určitými daty. Aliance v 90. letech měla jiné úkoly než při boji s terorismem a s Afghánistánem a nyní se plně soustředí na kolektivní obranu. A kolektivní obrana je úplně jiná disciplína než mise, řekněme, mimo prostor zodpovědnosti vrchního velitele spojeneckých sil v Evropě, my na to říkáme takzvaně SACEERA, a je to disciplína velmi náročná. Finančně, z hlediska setřičenosti vojsk a působení větších celků. Její vrcholná ambice je působení celého státního aparátu, veškerých ozbrojených sil napadené alianční země nebo té, která pomáhá v rámci kolektivní bezpečnosti ve prospěch kolektivní obrany. A proto ty plány, které vojáci dodali ještě o skoro rok dříve, než původně měli, hrají tak důležitou roli. V rámci těch plánů dochází k větší precizaci něčeho, co se dá zase označit číslem. Už na předchozím summitu v Madridu bylo rozhodnuto, že vzniknou síly vysoké pohotovosti v patřičném množství. Tenkrát to bylo 100 tisíc vojáků v pohotovosti do 10 dnů a dalších 200 tisíc v pohotovosti do 30 dnů. K tomuhle tomu, řekněme, k této síle 300 tisíc. A je možná zajímavé podotknout, že i při konfliktu na Ukrajině, při ruské agresi, Rusko není schopné dát v jeden čas pod jeden systém kontroly do pohybu více lidí, než je těchto 300 tisíc. Tak je samozřejmě v rámci rozhodnutí o vojenských plánech doplněn o ten celý zbytek armády, který leží zatím, je doplněn o další domény, to znamená, že k němu se přidává 1440 bojových letounů a nějakých 255 hladinových lodí a ponorek na ty dvě domény. To si spojte se schopností komunikovat s kybernetickou doménou a vyjde vám z toho obrovský úkol, jak takováhle masa vojenských schopností může dohromady působit. A na to právě odpovídají plány. Jenom na úvod řeknu, že z toho velkého nadhledu se dělí to alianční prostor v podstatě na tři takové směry. Ten řekněme, severní Atlantik, severoatlantický, ten střední, kde spolu se Slovenskem, baltskými zeměmi a Polskem působíme my. A pak je tu ten alianční jih pod Neapolí, kde ve své podstatě tou hlavní hrozbou je třeba nějaká silná nestabilita, teroristické útoky, rozpadání zemí v blízkosti Evropy, které mohou způsobit ohrožení naší bezpečnosti. A nyní i v situaci ohledně Izraele a u teroristického útoku Hamásu na izraelské obyvatelstvo na jihu a v odvetných opatřeních vidíme, že to není teoretická otázka, otázka vysoce praktická, vysoce relevantní a důležitá. A takhle na tři části je rozdělený ten hlavní plán, kterým, řekněme, vrchní velitel spojeneckých sil v Evropě, generál Cavoli, disponuje. A ten plán, teda vieme už povedať, že v akom je to štádiu, my sme sa tiež aj bavili aj s ministrom, teda už bývalým úradníckej vlády, ktorý nám teda pred niekoľkými mesiacmi hovoril, že v akom je to štádiu. Opýtam sa aj vás, kde a ako sme pripravení na to mať naozaj pripravených 300 tisíc vojakov, lebo to je predsa len obrovská vec pre celú alianciu. Z hlediska plánu je plán hotový a schválený. A teď zbývá to, co říkáte vy, naplnit ten plán hodnověrně silami. A tam jsme ve fázi, kdy země přihlašují své příspěvky. Určitě je před námi ještě hodně práce, ale také zároveň, řekněme, ruská agrese nehrozí zítra. Máme, že o dvě hrozby v alianci, Rusko a terorismus. Rusko je plně vázáno v konfliktu na Ukrajině a my máme čas ty plány skutečně hodnověrně obsadit silami, doplnit je o strukturu velení a řízení, doplnit je o mechanismy, že o uvedení do pohotovosti, ty politicko-vojenské části těch plánů. A to je náš hlavní úkol, ale dříve, než přistoupíte k tomuto, tak musíte mít jasno o tom, jak vypadá plán. A potom samozřejmě i ten plán budete aktualizovat s tím, jak se bude třeba zhoršovat, anebo naopak zlepšovat bezpečnostní situaci. Jednu věc bych ještě vypíchl jako velmi důležitou, a to je zásobování takové to
síly municí, materiálem. Otázka zajištění logistiky. Válka na Ukrajině jasně ukazuje, že logistika by měla hrát při našich úvahách o kolektivní obraně prim, velmi důležitou roli. A pak se nám samozřejmě mění v určitých aspektech, možná se toho dotkneme při popisu toho ukrajinského konfliktu, vnímání toho, jak taková, řekněme, skutečná válka na východním křídle, anebo válka kdekoliv, protože Aliance má záběr 360 stupňů a chrání své členy před všemi směry, jak vlastně vypadá. Například používání protivzdušné obrany a řekněme absence použití vzdušných sil v tom konfliktu je jeden ze zajímavých nových podnětů a aspektů pro naši práci. Ten predvídateľný a koordinovaný systém protivzdušnej obrany, ešte sa k tomu vrátim, ale jedna vec mi nahrala, keď hovoríte o tom, že členské krajiny už sa hlásia teda, ako prispieť do naplňania tohto plánu. Má Česká republika už predstavu, ako bude vedieť prispieť? Česká republika samozřejmě má představu, ten její plán je časově na fázi, jako v časových fázích. Mm-hmm. Česká republika, stejně jako Slovenská republika, modernizuje své ozbrojené síly, to znamená do toho našeho plánu zasahuje i přezbrojení, obě země pořizují bojová vozidla pěchoty, to znamená, je to hodnověrný plán, určitě se budeme dál ještě snažit, a máme o svých příspěvcích jasno, ale samozřejmě všichni musí chápat i sledující tohoto podcastu, že v jeden moment narazím na neviditelnou zeď toho, že podstata těch plánů je samozřejmě striktně utajovaná a přesně podstata začíná už u toho, co která země generuje za příspěvky pro naplnění těchto plánů. Tak jsem tak jenom obecně zhodnotil. A to je tiež dôležitá informácia, aby vlastne aj poslucháči alebo diváci videli, že kde ako je nakreslená tá čiara, že čo je ešte verejné a čo už nie. K tomu koordinovanému systému protivzdušnej obrany, to je tiež taká vec, ktorá sa dohodla vo Vilniuse. Tam bola dohoda na tom takom rotačnom modeli ochrany vzdušného priestoru. To bola opäť taká veľmi dôležitá vec pre Slovensko. Akú úlohu tam hrá Česká republika? Lebo u nás teda majú prízaj nové stíhačky, sú tu nejaké koordinácie s krajinami V4, ktoré nám pomáhajú chrániť vzdušný priestor. Bude tu teda nový systém nejaké protivzdušnej obrany, nákupy sa dejú a tak ďalej. Čo v tomto robí teda Česká republika? Česká republika podporuje tento, řekněme, rotační model, podporuje ale i iniciativy, jako je Sky Defense iniciativa, která je vedena Německem, která se krom té snahy, řekněme, vytvořit nějaký účinný systém distribuce těch prostředků na východním křídle, zajímá o otázku průmyslové výroby a podpory společných řešení pro naše systémy protivzdušných obran. Vidíte, že na Ukrajině vlastně vidíte, kolik těch systémů je, kolik je, se jich dá dát dohromady. Myslím si, že ale Ukrajina by mohla vyučovat skutečně, jak vytvořit z mnoha různých systémů i z různých dob dohromady funkční protivzdušnou obranu. Tam společně působí systémy z 60. let s těmi nejmodernějšími, jako je Patriot, PAC-3, a jsou spropojeny nějakým systémem, který přepíná, předává informace od radarů směrem k těm, kdo vedou palbu velice účinně. A je určitě dobré si uvědomit, že naplnění těch aliančních plánů nebude vyžadovat jenom úsilí armád o dodání těch sil, zlepšení logistiky, ale i úsilí obranného průmyslu, který by si měl uvědomit, že bez něj my tuhle tu věc nezvládneme. A samozřejmě i ti, co financují, řekněme, zakázky, banky, fondy, by si měli uvědomit, že obrana našich zemí není něčím, co by mělo mít negativní znamenko. Ono občas v tom světě velkých peněz je nějaká asi bariéra pro financování obrany. Obrana je něco, z čeho nemůžete žádného občana vaší ani naší země vyloučit. Je to typické společné dobro, z kterého těží všichni členové společnosti, anebo aliance, pokud to přeneseme na tu mezinárodní úroveň, a mělo by se s ní tak zacházet. Opäť, téma priemyslu ešte určite bude súčasťou tejto debaty. Dokončím ten Vilnius. Tam sa ešte jedna dôležitá vec dohodla, alebo teda sa pokračovalo
v konzultáciách o tom, ako posilňovať teda to východné krídlo v zmysle toho, že na Slovensku už pôsobili české jednotky, pod českým velením v podstate pôsobila celá multinárodná bojová skupina, multinational, NATO Multinational Battlegroup na Slovensku. Teraz to české velenie sa postupne ukončuje a preberajú velenie Španieli, ale ako na toto pôsobenie Čechov na Slovensku boli ohlasy u vás v Českej republike? Velmi dobré. Dokonce si myslím, že to je věc, která může v budoucnu pokračovat. Naše příspěvky na Slovensko budou dál pokračovat. Pouze ta role toho rámcového národa se v budoucnu změní a nikde není psáno, že by se nemohla třeba v dalším budoucnu změnit zase nazpátek. To posilování těch 8 bojových uskupení, které se mají z těch praporních mít schopnost rozšířit na brigády, je právě součástí těch 300 tisíc. Pokud máte být někde do 10 dnů, tak to znamená, že už tam buď jste, anebo jste v podstatě na cestě. A v tom vlastně ten český příspěvek na Slovensko měl hluboký logistický smysl, kromě toho, že naše země mají velmi dobrou spolupráci, naše armády se dobře znají, je zde ten jazykový benefit, který právě předvádíme v našem rozhovoru, tak krom toho je to logisticky nejblíž. To znamená, já jsem byl velkým zastáncem toho, že naše jednotky, budou-li mít slušnou připravenost, tak můžou být na Slovensku hodnověrně právě do těch 10 dnů, což výrazně zvyšuje akceschopnost takovéhoto uspořádání regionálního, kdy dvě země blízko sebe, sousední, jedna poskytuje záruky a vede, a druhá poskytuje podporu domácího státu, takzvanou host nation support. Španělsko má jinou výhodu. Španělsko je spojenec z aliančního jihu, má velký apetit působit v aliančních misích a operacích, my to vidíme u Španělska, u Itálie, a přináší tam něco, co musí Slovensko také těšit. A to je schopnost od prvního momentu toho konfliktu vlastně mít výhodu toho, že napadený je i nějaký, řekněme, vzdálenější člen. Ono to zvyšuje kohezi nebo spolupráci aliančních zemí i jejich jako interes na tom konkrétním úkolu kolektivní obrany. Je to prostě jiné, pokud tam působí spojenci zdaleka. Proto byl takový zájem o síly, řekněme, Spojených států. A proto vlastně v těch prvních bojových uskupeních v pobaltských zemích a v Polsku hrály prim Spojené státy, Německo, Velká Británie a Kanada. Jo, vlastně ty první země byli z této oblasti, takže oni byli transatlantičtí spojenci, často i mimo EU s výjimkou Německa, a přesto neváhali poslat svoje síly. A Kanada například působí v Lotyšsku, myslím, že už velice dlouhou dobu. Kanada uvažovala o tom, že by se mělo střídat, ale k tomu nedošlo. A Kanada je připravená i na tak velkou vzdálenost zajistit to lotyšské působení. I třeba těžkou technikou vybudovala tam kasárna. Možná, že Španělsko třeba provede podobné investice i na Slovensku. A pojďme ale se zvážit nějaký udržitelný model, protože síly od jednoho poskytovatele, pokud jsou na místě moc dlouho, tak nedochází k té rotaci a samozřejmě ta bojová hodnota toho prvku potom může klesat. Rotace je přirozenou součástí akceschopnosti těch bojových uskupení na východním křídle. Jak jsem řekl, je jich 8 a teď k ním přibývá nějaká síla, která se týká námořní domény a vzdušné domény, jak jsem zmiňoval. Ako v Bruseli vysvětlujete ten apetit vlastně Španělska alebo Talianska působit vo východnom křídle? Přece jen je to, aj doma sa im to asi ťažšie vysvetľuje ako napríklad pri vojakoch z Českej republiky, alebo ste možno taký úspešný v Bruseli, že im to takto dobre viete vysvetliť? Tak my v Bruselu samozřejmě jsme úspěšní i jako země, která má pochopení pro jižní spojence a agendu terorismu. My jsme, myslím, jako Česká republika takovou spojnicí anebo skutečným jako zosobněním 360 stupňového záběru aliančních politik, ale to není to hlavní. Dobrá otázka, mimochodem. Španělsko i Itálie jsou země, které stále ještě nesplnily závazek z Walesu ohledně 2% na obranu, ale to není jediná část toho závazku. V tom závazku se dřív počítalo s takzvanými 3C, tedy cash jako hotovost, capabilities jako schopnosti a to poslední C bylo capabilities. Contributions do misí a operací, capabilities a cash. Tak contributions do misí a operací, tedy příspěvky v angličtině C, jsou vyšší, protože samozřejmě výkon toho třetího C u cash
je nižší. Možná podobně to dělala Česká republika svého času v Afghánistánu také. Naše obranné rozpočty klesaly, nebylo to dobře, ošidili jsme tím ty schopnosti, ale měli jsme v Afghánistánu 700 vojáků svého času. Mm-hmm. A já si myslím, že je dobré, aby zaznělo, v našich debatách to zaznívá, že bez těch finančních závazků nelze budovat ty další. Oni jsou vlastně podkladem pro jakékoliv hodnověrné schopnosti a teprve z hodnověrných hotových schopností můžete stavět ty příspěvky, ale může to být jeden z důvodů vyšší aktivity těchto zemí v rámci příspěvků do aliančních misí a operací. Mm-hmm. Tam byl ten mandát vlastně pro českých vojáků až na 800 českých vojáků, jak si vzpomínám, parlament to u vás takto schválil a teda aj náš potom to odsúhlasil. Takéto skúsenosti, ktoré naberú samozrejme v misii vojaci, sa dajú potom použiť aj niekde inde. Zvažuje Česká republika, že možno títo vojaci, ktorí takto pôsobili, možno pôjdu na inú časť východného krídla, alebo ako sa s tým potom ďalej pracuje? Jsou dva typy zkušeností. Jedny jsou právě třeba z toho Afghánistánu, z těch misí mimo, řekněme, alianční území, kde skutečně docházelo k nějaké pravidelné bojové činnosti nebo obraně základen. A třeba česká armáda, 2/3 našich vojáků prošly Afghánistánem. To je, to podstatně mění skladbu, fungování a hlavně zkušenost českých vojáků a prošly ze ctí. To, co samozřejmě chybí v tom nasazení v Afghánistánu, je právě, my tomu říkáme vševojskovost, ale schopnost působit ve větších celcích, plánovat úplně jiné operace, než je zasahování vůči nějakým bojůvkám třeba v městském prostředí. Pohybovat se s velkou armádou po bojišti plném nějakých nástrah, min, dronů, je úplně jiná disciplína. A proto jsem rád, že právě naši vojáci si už delší dobu osvojují, zejména na Baltu, ale také na Slovensku a částečně v Polsku, právě ty celoarmádní dovednosti. Zaminovávání, odminovávání, brodění, překračování vodních toků a cvičení ve větších celcích, řekněme prapor, brigáda, a dále. A to jsou dovednosti, které se nám budou hodit v kolektivní obraně. A úplně poslední věc je dobré říkat našim občanům, a to jak v Čechách, tak na Slovensku, tyto dovednosti, tyto investice a samotné battlegroupy slouží přímo k obraně jejich domovů, životů, všeho, co mají drahé ve svém okolí a nemohou pochybovat o tom, že by ty peníze skončily mimo tady tu výseč. Takže buďme na jednu stranu rádi, že se investuje tímto směrem, na druhou stranu nám musí dělat starost, že už bohužel ta situace mezinárodní je natolik špatná, že ta hlavní investiční aktivita směřuje k nám domů, ke společné obraně. Ale dlužno poslední věc podotknout, terorismus zůstává ošetřen. Výhodou nových plánů je, že právě otázka terorismu je možné ji řešit ne dedikovanou samostatnou strukturu, ale v rámci té unitární existující struktury velení a řízení i struktury sil a jejich logistického zabezpečení. Takže je to úkol, který ta struktura jednoznačně zvládne. A k tej druhej časti mojej otázky, že či by sa potom zvažovalo, že títo vojaci by šli možno pôsobiť na nejakú inú časť východného krídla, sú o tomto debaty alebo ani veľmi zatiaľ nie? Určitě se bude měnit povaha českých příspěvků. My zatím jsme drželi příspěvky ve dvou baltských zemích, v Lotyšsku a v Litvě. Občas nám k tomu vyšel ještě air policing, který zabezpečovalo Estonsko, zabezpečovalo Česká republika v Estonsku. A to byl výkon, který by nám mohli i větší spojenci závidět. Zároveň s tím teď naše největší nasazení v tuto chvíli, přes 400 lidí, je Slovensko. Neodiskutovatelné a je to hlavní osa. To, po tom, co dojde k předání role rámcového národa, může dojít k nějakému úpravě českého působení a určitě bude zájem udržovat, řekněme, docela vysoký počet našich vojáků v rámci aliančních misí či aktivit. Neberme to jenom jako misi typu mise Afghánistán, ano. Mohou to být ty aktivity, i když třeba působení v rámci battlegroupy na východním křídle je vnímáno jako mise v našem prostředí. Dobrá, pojďme teda k té Ukrajině, to je špeciálně dnes teda na Slovensku výrazná téma, lebo naozaj jsme počuli z úst premiéra nového, že teda vojenská pomoc zo Slovenska pre Ukrajinu už teda by mala být nulová. Ešte hovoril viac možno o tom, že ak nejaké odmíňovanie je považované za vojenskú pomoc, tak s takýmito záležitosťami je OK, ale
platí teda ten taký predvolebný narratív, že zo Slovenska by už teda nemal byť vyvezený ani jeden náboj, ani žiadna teda technika na Ukrajinu. Myslíte si, a teraz samozrejme úplne rozumieme nejakému aj dobrým vzťahom, aj do diplomatickému nastaveniu, ale môže niečo takéto práve v štruktúrach NATO spôsobiť Slovensku, alebo možno aj celej aliancii, pretože začína byť možno nový člen trochu inak stavaný, ako doteraz bol. Môže to Slovensku spôsobiť nejaké problémy alebo výzvy pre celú alianciu? Tak já jako velvyslanec budu velmi těžko hledat způsob, jakým bych mohl komentovat rozhodnutí nové slovenské vlády vzešlé z voleb. Suverenita je něco, co i jako mezinárodní právník držím vysoko ve svém uvažování o současném světě. A ona nám vlastně říká v rámci současného nastavení toho globálního řádu v rámci charty OSN, že každá země má právo se bránit, ať už individuálně nebo kolektivně. Nikdo, myslím, nespochybnil, že by Ukrajina nebyla napadenou zemí z hlediska agrese. To znamená, každá země má asi možnost se rozhodnout, jestli aktivně pomůže, do jaké míry pomůže. Máme tu příklad Maďarska, které také dlouhodobě neposkytuje letální materiál na Ukrajinu. A máme tu příklad NATO jako organizace a NATO samozřejmě z důvodu snahy o neeskalaci, protože to je organizace kolektivní obrany s hlavním záměrem chránit bezpečnost a bránit naše obyvatele, tak také nedodává takzvaný letální materiál. Ten formát, v rámci kterého se dodává letální materiál Ukrajině, tak ten se jmenuje UDCG, je to skupina zemí, někdy se tomu říká Ramsteinský formát, a je to skupina 50 zemí, trochu více než 50, včetně Japonska, Jižní Koreje, Austrálie a dalších partnerů, kteří si řekli, ten světový řád má cenu bránit. A přestože my bychom mohli říci, že nebudeme dodávat materiál vojenského charakteru, tak nám záleží na tom, aby ten agresor, Ruská federace, nezískal v rámci té agrese nějaké hmatatelné územní zisky. Protože pokud se tak stane, tak i jiné země budou mít apetít tuto věc zopakovat a začít používat sílu v mezinárodním řádu. Myšleno používat ozbrojenou moc v mezistátních konfliktech. A to není svět, v kterém já bych úplně chtěl existovat, svět, kde tahle ta věc není sankcionována. A proto jsem rád, že Česká republika po této úvaze se rozhodla vojenskou pomoc Ukrajině poskytovat, navyšovat a dělat, co se dá. Ono se někdy směšuje to, že když neposkytujete do konfliktní zóny munici a zbraně, takže vlastně jako zastavíte ten konflikt. No, vy můžete zastavit konflikt za 5 minut, pokud se vzdáte. Ale musíte potom žít s tím, co se stane. A pokud by samozřejmě Rusko na Ukrajině zvítězilo, tak budeme v 21. století mít okolo sebe svět, v kterém menším zemím bude velmi nebezpečno existovat. A proto takhle obecně mohu jenom říci, že samozřejmě z hlediska třeba UDCG tahle ta aktivita znamená nějaký výpadek. Každá země si ručí sama za to, že dobře docení váhu svých kroků. A s tou zodpovědností, s tou suverenitou jde taky v ruku v ruce nějaká zodpovědnost. A poslední poznámka je vlastně alianční. Samozřejmě. V alianci, a říká to můj vlastně kolega od stolu, předseda vojenského výboru Rob Bauer, v alianci cokoliv uděláme, tak má vždycky vliv na bezpečnost všech ostatních. Ono se to nedá ve své podstatě ošidit. Posledním příkladem je, že teď neustále opakujeme Turecku, že Švédsko potřebujeme i z důvodu naplnění těch obranných plánů schválených na summitu, protože potřebujeme švédskou armádu, aby se toho účastnila. A my říkáme, puste Švédy dovnitř, protože vy tím, že to zdržujete, snižujete garance naší společné bezpečnosti. A to je právě ta úroveň alianční debaty, která je, myslím, férová, respektuje suverenitu každého člena, ale zároveň ukazuje obranu jako něco základního, co v ideálním případě trochu přesahuje změnu vlády
v té které zemi, protože potřebu společné obrany a obrany teritoria nespochybňuje nikdo. A žádná z našich zemí v tomto složitém bezpečnostním prostředí není schopna zvládnout tento úkol sama. Pokud by ho chtěla zvládnout sama, musí se připravit na úroveň obranných výdajů okolo 5, 6, 7 i více procent. Jsou takové země, vydali se touto cestou, ale není to, myslím, věc, kterou by obyvatelé vítali. Dokonce, ale jsou i země, které jsou v alianci a vydávají 4% na obranu, jako třeba váš severní soused, a to je Polsko. Ano. Spomínate ale, že teda česká pomoc bude ďalej pokračovať, má sa navyšovať. Aké sú ďalšie plány? Predsa len aj Česká republika už začína možno objavovať tie steny skladov, aspoň sa to hovorí o viacerých krajinách, že teda končíme so zásobami a teraz potrebujeme čosi viac. Aké má plány Česká republika? Další plány jsou spojené s adaptací obranného průmyslu. Jsou spojené ty plány s navyšováním výrobních kapacit, zejména v oblasti munice. Podařilo se nám dokonce v rámci těch jednotlivých skupin, v rámci UDCG a dalších iniciativ přitáhnout kapitál, který vede k investicím. Česká republika dodá Ukrajině 20 000 dělostřeleckých nábojů, ale tím, kdo zaplatí tuto částku, bude Nizozemí a Dánsko. Budeme opravovat na Ukrajinu bojová vozidla pěchoty a to samozřejmě dává práci našim podnikům obranného průmyslu, které samozřejmě využijeme i pro to naplnění těch skladů. A vy jste správně řekla, že my se můžeme dostat do situace, že vidíme ty zdi, ale do toho se vám zvyšuje ta celková potřeba. Jak jsem zmiňoval, ty nové alianční plány a ta síla, která za nimi stojí, budou potřebovat daleko více munice, než je teď k dispozici. To znamená, že je rozumné navyšovat kapacity obranného průmyslu a je rozumné využít těch navýšených kapacit v pokračování pomoci Ukrajině, tak jak to dělá Česká republika. Ešte sme mali, a dobre, že to spomínate, aj takú otázku od divákov, že starostlivosť o bojové vozidlá, ktorá by mala teda byť nejaká spoločná so Slovenskom a Českou republikou, ak si správne spomínam. Ukrajinci sa teda dohodli aj so Slovenskom aj s Českom, že by takáto starostlivosť mala byť. Vieme niečo viac o tom, ako je to nastavené a kedy by to malo celé sa odštartovať a ako to bude prebiehať? To bohužel z hlavy netuším, to je otázka na ministerstvo obrany. Já jsem se to dozvěděl na zasedání UDCG naposledy teď tady v Bruselu, kde byl i pan prezident Zelenský, ale co bylo vlastně zajímavé, že to zasedání už bylo v době po tom, co Izrael zažil ten naprosto zrůdný teroristický útok a samozřejmě i to téma dominovalo a to ukazuje zase, pod jakým stresem a napětím budeme Ukrajině pomáhat, protože je jasné, že nějaká část pomoci některých členů bude třeba směřovat do Izraele. A pomáhate mi debatu aj premosťovať, lebo ďalšia otázka sa presne týkala izraelsko-palestinského konfliktu, pretože tam je naozaj obava, alebo teda minimálne sa to diskutuje v médiách, či by to mohlo ovplyvniť nejako dodávky techniky, zbraní, munície zo strany Severoatlantickej aliancie pre Ukrajinu. Pravdepodobne to teda ovplyvní možno konkrétnych členov, ale dá sa zo strany aliancie o tomto nejako špeciálne spoločne hovoriť, alebo je to naozaj skôr taká doména individuálnych spojencov? Tak my o tom mluvíme tady v budově Aliance v rámci teda těch formátů Rammstein se všemi členy, to zve mise Spojených států nebo delegace Spojených států sem k nám. Určitě se o tom mluvit dá. Zatím asi dobrá zpráva je, že nedojde k výpadku. Spojené státy nás ujistili, že z jejich strany nedojde k výpadku. Těch věcí nasmlouvaných je celá řada. Ty budou samozřejmě pokračovat. Není zde úplný překryv těch potřeb. To znamená, Izrael potřebuje často jiné produkty nebo výrobky, než třeba potřebuje Ukrajina. Ale můžou být oblasti, zmíním třeba munici 155 mm do moderních houfnic, kde dojde k nějakému dvojímu požadavku. Tady je třeba, aby všechny ty země, které Ukrajině pomáhaly, zkusily ve svých skladech najít nějakou další munici, případně ji začít vyrábět, jak to činí Česká republika. Máte pravdu, že některé ty projekty jsou společně se Slovenskem, jsou zde podniky, které mají československou spolupráci přímo v názvu, třeba Czechoslovak Group, které samozřejmě mají výrobní kapacity v obou zemích.
Já se domnívám, že Polsko přes ten předvolební spor, který s Ukrajinou mělo, bude dál pokračovat v provozování Řešova, to znamená i ta logistická část toho úkolu bude dál plněna a každá země podle svých schopností, ale i své politiky se rozhodne, jak tomu cíli přispět. A o tom cíli, jak jsem říkal, já nemám nejmenších pochyb. A v slovenskej armáde za ostatné roky prebieha zásadná modernizácia, posledné 3 roky sme to špeciálne videli. Zásadne to bolo aj potrebné, aj to samozrejme urýchlili tie okolnosti ohľadne vojny na Ukrajine. Slovensko hlavne na základe požiadaviek, ale teda samozrejme to je vec, pod ktorú sa samotné Slovensko podpisuje, je prioritou dobudovanie ťažkej mechanizovanej brigády. Tam teda mali sme aj veľké nákupy strojov, techniky, aj teda je tomu prispôsobená potom logistika s tým spojený výcvik vojakov. V Čechách sú tie priority nastavené trošičku inak. Ak by ste nám mohli možno povedať viac o tom, čo konkrétne sa modernizuje a aké sú ako keby také mantinely, ktoré nastavilo preto NATO. Já vás možná překvapím, ale naše priority jsou úplně shodné. Je to těžká mechanizovaná brigáda se vším, co k tomu patří. Jsem moc rád, že to řešení v oblasti bojových vozidel pěchoty je shodné pro obě armády. To nám umožní zvýšit interoperabilitu. Myslím, že i to řešení v tancích by mohlo být stejné. V Čechách bude tou platformou německý tank Leopard. A k tomu přináleží spousta věcí. NATO má na tuto odpověď v podobě takzvaných schopnostních cílů aliance. To je zajímavá věc, na tom se v rámci čtyřletého plánovacího cyklu shodují všechny země, ale o tom konkrétním úkolu pro tu zemi, včetně jeho hodnocení, tak se hlasuje úplně výjimečně vlastně ve formátu 31-1. Takže ta samotná zem se třeba nehodnotí z hlediska plnění. Aliance tlačí na těžkou brigádu, schopnou zapojení do kolektivní operací už delší dobu. Naše země mají na to, aby jednu těžkou brigádu minimálně do kolektivní obrany dodali. O tom není pochyb. Česká republika se rozhodla, že vyřeší svůj problém dosluhujících stíhaček Gripen, kde končí nájem nebo ta leasingová smlouva, tím, že skutečně vstoupí do 21. století tím, že si pořídí flotilu nebo 24 stíhaček F-35 od firmy Lockheed Martin. To je veliká věc, která nemá jenom za úkol obsloužit nedostatek v oblasti vzdušného supersonického letectva, v oblasti jako stíhacího letectva, ale ta stíhačka je natolik zásadní příspěvek z hlediska senzorů, které obsahuje, z hlediska schopností být jakýmsi přerozdělovníkem informací, jakýmsi nodem na tom bojišti, že by měla pomoct i českým pozemním silám, našim JTECům, našim ženistům a všem ostatním se skutečně posunout kvalitativně daleko dopředu. Je to velký projekt. Myslím si, že to je projekt, který má tak dlouhý životní cyklus, že se určitě České republice vyplatí, ale bude mít velké nároky na základny, na bezpečnost, ale i na kybernetické systémy, které budeme používat. A krom toho Česká republika, myslím, už vyřešila svůj problém s dělostřelectvem. Pořídili jsme platformu Cezar na vozidlech Tatra, jestli se nemýlím. Takže je tam ten ideální mix zapojení domácího průmyslu a dodávky nějakého sofistikovaného systému. Já jsem zastáncem toho, že bychom měli vždycky domácí průmysl zapojit, ale v rámci toho velkého děje světového, to znamená návratu do těch nebezpečných dob, je také třeba respektovat, že některá řešení třeba budeme vyrábět společně s jinými evropskými zeměmi a v některých oblastech, jako je skutečně ten high-tech nejvyšší, existuje jenom jeden dodavatel, jsou třeba Spojené státy, jako tomu je u těch letadel F-35. A když se podíváte na ten objednávkový list, Evropa má objednáno více jak 500 stíhaček F-35. To je obrovské číslo. To znamená, páteřním letounem NATO pro tuto oblast bude tento letoun. Tým pádom to aj bude dlho trvať. Keď hovoríte o tom, že teda aj Slovensko, aj Česká republika chystajú na základe plánov tie mechanizované brigády, je to nejaký štandard v rámci tejto časti v Európy, alebo aké možno sú priority v iných krajinách, povedzme V4, priznám sa, že toto neovládam, ale ma to zaujíma. Tak Polsko hraje vždycky úplne inou ako ligu, čo řeknu fotbalovou terminologií. Tam skutečne ako ty brigády sú nahrazeny divizemi,
jsou tam sborové prvky a to samozřejmě i schopnostně potom zvyšuje nároky na síly, protože pokud máte nějaké větší uskupení, tak musíte mít takzvané divizní prostředky, to znamená bojové vrtulníky, už se bez nich nedokážete obejít, musíte mít dostatečné počtu, dalekonosné raketomety a zase konflikt na Ukrajině ukazuje naprosto klíčovou důležitost, řekněme, vedení palby na strategické cíle na velkou vzdálenost. Možná si vzpomínáte na debaty o systémech ATAK MS posledně, ale předtím se jednalo o systémy Taurus nebo systémy britské systémy Storm Shadow, francouzské rakety Scalp. To jsou dělostřelecké nebo raketové systémy, které vám umožní zasahovat cíle ve vzdálenosti 250, třeba někdy 300 kilometrů. A to právě umožňuje znovu dobít ukrajinské teritorium, protože můžete ničit ta logistická centra, nějaká velká soustředění cenných schopností na straně útočníka, na straně Ruské federace a nemusíte vystavovat svoje síly nebezpečí. To přežití těch sil v tom ukrajinském konfliktu v vysoké intenzity je skutečně krátké a to dělostřelectvo chrání a zachraňuje životy. Stejně jako dodávky systému protivzdušné obrany rozhodně nikdy nemůžou být nahlíženy jako něco, co zhoršuje konflikt. Oni chrání Ukrajince před ruskými raketovými útoky, které pobíhají každý den, dronovými útoky a umožňují Ukrajincům, aby v rámci možností žili nějaký život, aby prostě pomáhali své zemi svojí prací. A je to v podstatě, ve své podstatě věc, která skutečně daleko více chrání životy lidí, než by přispívala k nějakému zbytečnému zabíjení. Má tento charakter ochrany civilních cílů. Česká republika deklarovala, že teda budoucí rok by měla prvýkrát dosáhnout svůj 2% závazek výdavkou na obranu. Je to tak, ako ste k tomuto dospeli a prečo teda práve ten budúci rok? V Slovenskej republike sa to teda už skôr, tamto sme trochu lepší, sa nám to podarilo teda skôr, možno je to aj v súvislosti s tým, že sme priamo teda na hranici, ale boli tie debaty náročnejšie v Českej republike, alebo prečo tuto sme rýchlejší? Zjevně podle výsledku byly a opravdu velká gratulace. Já si pamatuju přesně jednu ministeriádu, kde slovenský zástupce mluvil, myslím, druhý po generálním tajemníkovi jako ocenění překonání té dvouprocentní hranice. V Alianci si to všichni skutečně považují. Ono to má veliký význam nejenom jako podklad pro tvorbu těch schopností kolektivní obrany, ale z hlediska vyrovnávání sdílení břemene mezi Spojenými státy a zbytkem spojenců. Pořád ještě i po těch 10 letech snažení je příspěvek Spojených států, pokud sečteme ty obranné rozpočty vedle sebe, 65% toho celku. Je to největší rozpočet na planetě, ale určitě se očekávalo, že my prostě minimálně ten velký závazek 2% všichni splníme. Slovensku se to podařilo dříve, země jako Pobaltí už jsou na 2,5%, Polsko na 4%, ale Česká republika to myslí natolik vážně, že přijala dokonce zákon, který zavazuje všechny, včetně jakékoliv vlády, všech jejich úředníků k tomu, že 2% jsou dána tímto zákonem a jsou, řekněme, minimální úrovní obranných výdajů našeho státu. Takže já nemám pochyb o tom, že tento úkol splníme a bude to velice důležité před summitem ve Washingtonu, kde bude docházet k jakémusi zúčtování mezi oběma břehy Atlantiku a i politika Spojených států, která bude v období před prezidentskými volbami, bude tu otázku schopností sami přispět ke kolektivní obraně ze své peněženky velice silně přihlížet. Povedzte, jako se takýto zákon vlastně diskutuje, lebo předpokládám, že dosáhnout čosi takéto a přesvědčit v podstatě aj část politického spektra, aj která je v České republice v podstatě hlasná o tom, že je to naozaj potrebná vec, ktorú potrebujete dokonca mať v zákone. Možno to byť aj inšpiráciou, možno potom pre Slovensko. Ako prebiehali potom z vašej strany tie diskusie, alebo aké boli tie vaše najdôležitejšie argumenty z pozície veľvyslanca, práve možno s nejakými s členmi, povedzme parlamentu, neviem, či ste až tak diskutovali, alebo možno iných politických strán v rámci České republiky o tom, že ano, toto musí být zákon a dává to smysl. Tak já jsem samozřejmě používal spojence. Já jsem používal váš dobrý příklad ostatních spojenců v regionu, kteří mají 2% na obranu a vysvěcoval jsem do Prahy to, že bychom možná byli poslední zemí z tohoto ohroženého regionu, která ten závazek neplní, protože skutečně
na východním křídle je to krajně nezvyklé. A přispíval jsem také argumenty, co s těmi penězi potom v rámci kolektivní obrany docílíme a že sami se bránit nejsme schopni. Tak není naše obrana jakoby nastavená. Ale nebyl jsem přímo tím, kdo by za to bojoval. Tím byla asi v první řadě paní ministryně Jana Černochová, která to měla v rámci svého závazku z funkce ministryně obrany jako jednu z hlavních priorit. Dokázala ji splnit, je to úplně historicky jako nevídaná věc. A důležitou možná roli v tom sehrálo, že přestože vláda je koalice, řekněme, pěti vlastně subjektů, tak jejich spolupráce uvnitř navzdory tomu vysokému počtu je velice dobrá. A dokonce i dochází zejména u obrany k debatám s opozicí. Já si myslím, že to je jedině správně a myslím si, že některé velké projekty, jako je pořízení nových stíhacích letadel, které se budou realizovat mimo volební období vlády, tak byly s opozicí intenzivně diskutovány. V Čechách někdy panuje vysoká míra politické shody na zahraničně politických tématech. Měli jsme i rezoluce vůči Izraeli, které schválil každý jediný poslanec a poslankyně našeho zákonodárného sboru, senátu i parlamentu, senátu i sněmovny parlamentu České republiky. Takže zatím to jde, zákon je na světě a teď jde o to zvládnout akvizice a zvládnout vlastně implementaci a ono to nikdy není úplně jednoduché. Tady v Alianci si uvědomuje, že od toho slova a alokace prostředků je ještě dlouhá cesta k tomu, než přijde první tank nebo náboj nebo vysílačka. Tak a kým prídu prvé náboje, tanky a vysielačky, tak aj Česká republika to robí veľmi podobne ako Slovensko, že zapája do tej modernizácie aj teda český priemysel. Vy už ste viackrát naznačili, že aj možno v takých iných rozhovoroch, ktoré ste poskytli, ste spomínali, že občas sa stáva, alebo to vnímate tak, že ten priemysel ešte stále má možno také rozmýšľanie v prvom rade možno udržateľnosti, ale ekonomickej udržateľnosti primárne. Že sa úplne tak neráta ešte s tým elementom, ako strašne dôležité to je riešiť teraz a tu. A že potom iná šanca nemusí byť. V Európskej únii, ktorej sa teda my v Euraktive vedeme ešte trošku viac, sa hovorí dokonca v niektorých krajín, že by sa malo prejsť na takú až vojenskú ekonomiku, že naozaj to brať až takto seriózne a nevyberať si možno čerešničky, nerozmýšľať o tom takto. Myslíte si, že povedzme v Čechách ten český priemysel už začína vnímať, ako akutné záležitosti to sú? Já jsem nenapravitelný optimista. Já mám pocit, že i v obranném průmyslu všichni cítí, že jsou občani jedné země a že je potřeba to tak vnímat. Ale zároveň jsem dřív měl možnost pracovat v soukromém sektoru. Soukromý sektor pracuje na základě objednávky a je samozřejmě naprosto validní si přiznat, že dobrý manažer, který má plný objednávkový list do roku 31 a nemusí investovat do výroby, dostane lepší bonus. Proto je právě třeba pěstovat dialog, dokonce i vstupovat se státním kapitálem do oblasti obraného průmyslu. V Polsku, ve Francii i jinde je stát investorem do obraného průmyslu a tím vlastně se vybočuje z toho státního řetězce byrokratického rozhodování směrem k tomu rozhodování spoluvlastníka. Já myslím, že to je naprosto férový přístup k otázce obrany, velmi rychlý přístup. A ta moje výzva v té původní odpovědi směřovala i ke kapitálu, to znamená k bankám, důchodovým fondům, které by byly schopny zlevnit ty investice. To je samozřejmě dlouhé peníze s nižšími úrokovými mírami můžou být pro ty výrobce atraktivní z hlediska rozšíření výrobních kapacit. A je samozřejmě na Alianci, ale i na jednotlivých zemích, aby začaly plnit ty víceleté objednávkové listy, i se třeba sdružovat více zemí dohromady, aby objednali jeden typ nějakého prostředku munice, rakety, aby ten závazek na straně toho spotřebitele byl hodnověrný. Obranný průmysl je zajímavá oblast. On má pluralitu dodavatelů, ale vlastně singulárního odběratele a tím jsou státy. Rodinné rozpočty nepotřebují ani těžký kulomet, ani minomet. To znamená, tady panuje vlastně jakási zvláštní monopolizace ze strany objednavatele a s tím je třeba také pracovat. Teď nám třeba vstoupla cena munice docela výrazně, protože je jí málo a státy ji skutečně potřebují. Takže myslím, že je zcela validní, aby se teď státy, obranný průmysl
a dotčené subjekty, třeba obce, prostě dohodli, kde a jak a za jakých podmínek rozšiřovat výrobní kapacity. Obecná poznámka nakonec, Západ má mnoho nemocí nebo takových chronických nedostatků. Západní demokracie vypadá zvenku, třeba z Kremlu, jako křehká. Ale když se Západ pustí do díla, když existuje jednota a když existuje pocit ohrožení, tak Západ dokáže zázraky. Během druhé světové války se přestala vyrábět v Americe osobní auta, ale samozřejmě každou hodinu byl vyroben jeden nakonec z války bombardér B-29 Stratofortress. Neuvěřitelně složitý výrobek. To znamená, demokracie a jejich svobodné hospodářské odvětví, jejich průmysl, jejich inovace jsou schopny nakonec všechno překonat a neměly by být podceňovány jenom proto, že dochází každé 4 roky ke změnám vlád a podobně. A ten pocit ohrožení určitě u naší země, u mě osobně, u spojenců v tuto chvíli je. A já věřím tomu, že i ten průmyslový sektor spolu se státem ty potřebné kroky provede a my naší civilizaci, naše hodnoty, náš způsob života v tomto složitém světě bráníme. Podobně, čo máme teda opět něco podobné, že keď se nakupují, alebo teda modernizuje sa armáda v rámci krajiny, tak aj Slovenská republika, aj Česká republika sa snažia napriek tomu, že si objednávajú, spomínali ste F-16 u vás, F-35 alebo akože iné stroje, inú techniku od zahraničných dodávateľov, tak sa snažia zapojiť teda v nejakej miere najväčšej možnej, aspoň takto sa to komunikuje, aj svoj lokálny priemysel. Slovensko má skúsenosti napríklad s rôznymi dodávkami komponentov pri výrobe tých bojových vozidiel pechoty napríklad. V čom má skúsenosti Česko? Kde vy vidíte takéto svoje špeciálne, že áno, tuto sme výborní aj pre tých zahraničných, ako dodávateľia, napríklad dodávateľia komponentov? Bude to určitě spojeno s nebo se schopností vyrábět vlastní letoun. L-39NG je letadlo vyráběné čistě u nás, navíc spolupracujeme třeba i na projektu KC-390. To znamená, máme letecký průmysl a to znamená schopnost vyrábět drony různých velikostí a účelů. K tomu bych přidal senzory, jsou podniky, které se věnují kvalitní optice a senzorům, jako je třeba Meopta. Integrátory URC, jmenoval bych výrobce ručních zbraní, na toho jsem neměl zapomenout, protože sám jsem jedním z uživatelů jeho výrobku a to je firma Colt.cz. Česká republika investovala na americkém trhu do akvizice výrobce zbraní Colt, takže už se neříká Česká zbrojovka Uherský Brod, ale Colt.cz. Máme tu velké výrobce typu CSG, kteří také investují například ve Spojených státech. CSG pořídilo amerického výrobce munice za 2,5 miliardy dolarů, což je možná jedna z největších, možná vůbec největší zahraniční investice naší země. Jsme orientováni směrem na západ, k západním výrobcům. Měli jsme určité schopnosti oprav východní techniky, vrtulníky MI-18, MI-24. To byly často státní podniky. Kybernetická oblast. Česká republika je místem, kde vznikla jedna z nejvýznamnějších firm na ochranu proti virům, firma AVG, Avast, že jo? Dneska je to spojené s firmou Norton Lock. Česká republika má dost šikovných lidí, je to země, která má silnou průmyslovou historii i přítomnost a výroba zbraní třeba i za první republiky patřila k těm základním odvětvím, které fungovaly dobře. Měli jsme svoje trhy a mělo to za úkol uchránit naši zemi a naše Československo. Ale bohužel všichni víme, jak to dopadlo a dopadlo to tak proto, že jsme zůstali sami. Bez spojenců. To vlastně byla ta největší zrada, která se nám mohla stát. Ale domácí úkoly jsme si plnili výborně. Česká republika a Slovensko, nebo Československo vybudovalo opevnění proti Německu, mělo silnou armádu v regionu, ale ta obrana neměla smysl, pokud bychom v ní byli sami. Takže vezmeme si z toho dvě ponaučení. Mějme domácí schopnost se bránit a mějme hodně dobrých spojenců okolo, aby to nakonec vůbec nebylo potřeba. Protože všechno to, co říkám, tak nesměřuje k ničemu jinému, než že se nám podaří usilovnou činností zabránit tomu, aby se svět znovu octl v plamenech nějakého velkého
konfliktu. K tomu směřuje práce Mm-hmm. Aliance, k tomu směřuje české působení v ní a my všichni, jak jsem říkal, stojíme na jedné lodi a to, co udělá jeden, ovlivní bezpečnost toho druhého. Mm-hmm. Čo sa ešte priemyslu týka, posledná vec, pri ktorej sa zastavím, a to sú také nové výzvy, ktoré otvára aj Severoatlantická aliancia. Vidíme to aj na úrovni Európskej únie, ako keby množstvo nových peňazí, množstvo balíkov. Zapája sa do takýchto výziev český priemysel? Ako to vyhodnotíte? Sú dostatočne oboznamovaní, vedia ponúknuť a byť nejaký konkurencieschopný? Darí sa im to, alebo možno im aj vy zo strany, možno v Bruseli, ako veľvyslanec, teda ako stále zastupiteľstvom, nejakým spôsobom toto komunikujete alebo inak pomáhate? Pomáháme. Možná a taky opět musím ohodnotit vysoko tu otázku. Já jsem zmiňoval, že stát by měl se stát investorem v této oblasti. Na to šlo dál a založilo Mezinárodní fond, NATO Investment Fund, kde se sešla miliarda euro. Česká republika na to přispívá ze svého rozpočtu a smyslem tohoto fondu je investice do, řekněme, startupových, menších, inovativních subjektů, tak, aby jsme je mohli podporovat, směřovat jejich výrobu k tomu, co obranné schopnosti vyžadují a zároveň třeba bránit tomu, aby si do nich kapitálově vstupovali naši soupeři, netřeba jmenovat Rusko, ale do jisté míry i náš vyzývatel Čína. To je funkční aranžmá. Zároveň tady ještě projekt Diana, který působí v členských zemích. U nás je jedna kancelář, která se věnuje autonomii, myslím. Máme dobrý segment v oblasti zpracování satelitních snímků. I český space segment postupně roste. Není třeba tak velký jako ten polský, ale chceme na základě naší společné snahy o navýšení obranných schopností i rozvíjet vysoké inovace, protože ty vás samozřejmě chrání dlouhodobě. Pokud ztratíte technologickou převahu, je velmi těžké jenom kvantitou udržet bezpečnost v nějakém světě plném soupeření velmocí. Je to krásně vidět na tom Rusko, přešlo na válečnou ekonomiku, ale samozřejmě to použití těch sil a ty ztráty budou navýšeny o tu neschopnost vyrábět kvalitní, moderní prostě systémy. Ty věci, které Rusko vyrábí, udrží, řekněme, schopnost Ruska páchat škodu, ale nebudou vojensky efektivní a budou stát hodně životů. Važme si toho, že v tomto světě tato aliance má na své straně Spojené státy, možná nejinovativnější ekonomiku na světě. Ono je to krásně vidět třeba na systému Starlink, to je soukromé řešení, které vlastně soukromá firma vyslala do kosmu a dneska pomáhá nejenom s komunikací na vzdálených místech na planetě, na lodích, ale také s komunikací ukrajinské armády v rámci toho konfliktu na Ukrajině. A ešte nakoniec ešte dve také teda divácké otázky, ktoré ja trochu doplním. Keď sme sa naposledy my rozprávali, tak vy ste spomínali, že viac vidíte aktivity v rámci NATO, v rámci Bukureštskej deviatky. Otázka ale smeruje, že či vidíte možno aj možnosti pre nejaké lepšie regionálne spolupráce v rámci V4, v rámci teda Severoatlantické aliancie, možno opäť nejaké spoločná lepšia komunikácia alebo nejaké špeciálne vyhraňovanie sa, alebo zatiaľ ani nie. Na to pohlíží na jakékoliv vnitřní formáty v alianci s krajní nedůvěrou. Ono to je vlastně... Tak v Evropské unii, takže to je... Ano, ono to je vlastně institucionalizace nějakého dělení a to naše organizace, která je organizací striktně konsenzuální, závisející na každém jednom hlasu každého člena, viděno nevraživě. Formát B9, který vlastně jako byl oživen z důvodu společného zájmu všech zemí na podpoře Ukrajiny, oživily zejména Spojené státy, které racionalizovaly to setkávání s těmi zeměmi v regionu tím, že se účastnili třeba summitů prezidentských B9. A ten formát v NATO má určitou úlohu, ačkoliv se nesmí o něm mluvit jako o nějakém etablovaném institucionálním formátu. V4, po ní poptávka v alianci není. Já jsem nezaznamenal ve své podstatě během svého působení specificky akce, které se nazývaly V4 a byly součástí alianční práce, ale samozřejmě v regionu ministři se potkávají,
Já jsem pracoval na ministerstvu obrany předtím, tak to pamatuju. Tam ten formát má svůj smysl a uvidíme, jaký nový smysl mu teď připadne po dvou důležitých volbách. Není to jenom to, co To je se pravda. odehrálo na Slovensku, ale je to i Polsko, které má novou vládu a určitě V4 bude muset z hlediska svého nastavení vnitřního na tyto dvě důležité volby reagovat. Určitě. No a posledná vec sa týka takého vnímania Severoatlantickej aliancie. To z tých posledných prieskumov, ktoré robila práve Severoatlantická aliancia, vyplýva, že teda v aliancii vnímajú najnepriaznivejšie na to práve Slováci. Je to samozrejme taká historická vec, ale čo predsa len robia Češi inak? To veľakrát sa objavuje táto otázka, ale máte vy možno na to nejakú odpoveď, že v čom to úplně nejvíc tkvě? To je strašně těžká otázka. Já se nechci spustit do nějakých jako národních charakteristik Čechů a Slováků. Já jsem teď měl možnost mluvit na tom našem státním svátku a vlastně, co mi z toho vyšlo, se týká teda československého spisovatele Kundery, který musel žít v exilu a on napsal velmi pěknou stať Unesená Evropa, která se prostě našich zemí týkala. Možná, že Češi si víc uvědomují svoji vlastní zranitelnost. Vztah k Rusku je hrozně zajímavá historická věc a nemáme na ní dost času, ale takový jenom bonmot nakonec. Karel Havlíček Borovský byl také milovníkem ruského dubiska, než Rusko navštívil a od té doby Rusko zavile nesnášel. Nevím, jak se k tomu staví Kolár, myslím, že jemu to zrovna zůstalo. Ten vztah k tomu panslavickému vidění světa, tomu, co říká rusko-ruský mír, může být odlišný, ale já učím na vysoké škole, já mám spoustu studentů ze Slovenska, já mám spoustu slovenských přátel, ale úplně nedohlídnu, jak vypadá ta společnost nebo ta část Slovenska, která má třeba vůči na tu výhrady a nechci se jí skutečně dotknout. Já si myslím, že největší chybou elit je, když nemluví se všemi členy společnosti. A teď nevím, jestli nám to nevypadlo. Ne, počujeme se, Že bychom se neměli uzavírat do bublin. Asi bychom se mohli ještě krátce dotknout sociálních sítí. Mám někdy strach z toho, jak každý hledáme v tom informačním prostoru spíše argumenty pro něco, co už víme, namísto toho, abychom se navzájem poslouchali. A já si rád poslechnu názor každého, kdo má vůči na tu výhrady. Je to úplně legitimní věc, kritika je součástí naší komunikace, měla být samozřejmě vedena jako normálními prostředky, ale je přirozenou součástí a rád bych se třeba v nějakém příštím setkání s kritikou, formou otázek, polemik, třeba i v rámci práce Euroaktivu setkal. Ale strávili jsme spolu hodinu, mě to velmi bavilo, skutečně děkuji za ten poskytnutý čas a za tu péči a budu se třeba těšit někdy příště, že si na sebe uděláme čas. Tak, velmi pěkně mi pomáháte to uzavřít, děkuji velmi pěkně, že jste si našli celou tu hodinu a i za zodpovědání takého jakože celkom širokého spektra otázok, aj velmi úprimne a samozrejme odborne. Teda ďakujeme za ten čas, no a ďakujeme aj divízii verejnej diplomacie NATO za podporu, že nás podporujú v Euraktive, týmu Euraktiv Slovensko s prípravou aj všetkým, ktorí nás sledovali a počúvali. Pekný deň ešte, do počutia a ešte raz pán veľvyslanec ďakujeme. I vám, Lucie, mějte se moc hezky a budu se těšit příště. Naschledanou.